Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u Zajíčkovy série společnosti Fintuju. Mé jméno je Zdeněk Zajíček, jsem manažerem společnosti a rád bych si sem v následujících dílech zval každého z mých poradců. Jako prvního jsem si zde pozval Libora Kovaříka. Libore, vítám tě tady. Ahoj, ahoj Zdeněku, děkuji za pozvání. Ahoj. Libore, můžeš se nám v krátkosti představit, jak se jmenuješ, teda specializace v týmu a jak dlouho jsi součástí Fintuju? Jasně, určitě. Takže mé celé jméno je Libor Kovařík. Jsem ve financích CCA jeden rok zatím, ale za tu dobu si myslím, že už jsem mohl načerpat mnoho vlastně zkušeností a znalostí, co se týče financí celkově. Moje specializace samozřejmě, jelikož děláme komplexní plánování, tak, tak vlastně. Snažíme se to řešit komplexně, ale primárně mě nejvíc asi baví pojistky vlastně pro celé rodiny, zajištění tak, jak by to vlastně mělo být v případě, kdyby se cokoliv vlastně stalo. Ale není mi vlastně cizí nějaká kontrola smluv, když kdokoliv Potřebuje něco zkontrolovat, jestli to je správně nastavené a tak dále, a nebo ty jednotlivé produkty. Vždycky záleží na tom jednotlivém klientovi. Mm -hmm. No, já vím, že ty to právě děláš, rád ty pojistky samozřejmě, ale asi jako by v rámci tohohle, toho, co se týče nějakých úvěrů na bydlení a podobně, určitě Jasně, určitě, určitě. to máš určitě, taky v tom portfoliu Určitě. Jasně. Dobrý můžeš nám říct třeba, jaká byla nějaká ta cesta do toho fintuju, jak jsi se vlastně sem dostal a podobně, Jasně. Aby, li, aby diváci věděli? Určitě, tak uh, primárně co je asi důležitý říct, tak to bylo samozřejmě skrz nějaký kontakty a vazby, což si myslím, že v tomhle oboru je hodně důležitý hmm, a je to nějaký určitě. takový klíčový faktor. A vlastně dostal jsem se sem skrz Davida a jeho nějakou nabídku spolupráce, kdy už prostě viděl, že vlastně v mý normální práci jsem značně jako nespokojený hmm. a že bych se vlastně to mohl aspoň víceméně zkusit, protože za zkoušku člověk nic nedá a tady jako vlastně ta vidina toho, co by to vlastně mohlo přinést z dlouhodobého hlediska, tak byla určitě pro mě hodnotná. Motivovala mě určitě, byla tam nějaká motivace určitě nějakého rozvíjení a nějakého posunu, Dobře. protože jsem člověk, který rád čerpá znalosti, myslím si, že jsem poměrně precizní v, v hodně ohledech a že bych zrovna v tomhle to mohl celkově uplatnit. Hmm. A určitě mě motivoval taky samotný ten tým, který je vlastně hodně odborný, máme tady kvalitní zázemí, máme tady hodně dobrý lidi, takže to mě taky určitě motivovalo, a taky mě určitě motivovalo to, že můžu být vlastně u zrodu něčeho velkého. Protože potom, když jsme to vlastně probírali tady s kolegama, s celým vlastně týmem, tak jsem si uvědomil, jakou velkou hodnotu to už teď momentálně má a jakou hmm. obrovskou hodnotu to ještě může v budoucnu přinést. Jasně, hmm, děkuju, super, díky moc. Uh, jaká je teda, ještě se tě zeptám, jaká je teda role a přínos v týmu, jaká je vaše role přímo, jak přispíváte k jeho úspěchu? vlastně? Jo, no tak mohl bych se víceméně označit jako pojišťovací specialista dejme tomu, hmm. a snažím se přispívat vlastně k budování naší značky skrz třeba podcast, jako je tento, tvoření nějakého kolegiálního prostředí, různý výpomoci hmm. ostatním kolegům a tak dále. Určitě je tady super, že vlastně táhneme za jeden pro vás, že cokoliv, kdokoliv potřebuje, tak není problém vyřešit. Samozřejmě se může stát, že člověk něco neví, není si jistý, tak vždycky je tu někdo, kdo tě může podpořit. A určitě tak je nějaká, nějaký to následování těch společných vizí a cílů, jo, že vlastně si myslím, že celková ta... Celková ta idea, kterou vlastně následujeme, tak je vlastně tak nějak společná a to si myslím, že je určitě důležitý faktor toho budoucí úspěchu pro nás, jako, jako pro Fintu. U. Jasně. Takže to hlavní, co tě tady k tomu vede, jak jsi tam třeba zmínil, je to taková nějaká ta rodinná atmosféra ve chvíli, kdy teda, jak já říkám, s oblibou lepší než desetkrát něco zbodnout, tak jo, je to Přesně vždycky tak. lepší jednou se zeptat. Jo, takže určitě s tím souhlasím. Jaká je, jaká je, tvoje vize do budoucna v rámci Fintuju? A jaký máš třeba dlouhodobý cíle jako z tvýho pohledu? Tak já si myslím, že moje privární vize je vlastně být kvalitním poradcem, poskytovat vlastně lidem Jasně. poradenství na nějaký dobrý úrovni, hmm. tak, aby to vždycky u nich zanechalo vlastně dobrý pocit, to, že byli vyslyšený a že všechny jejich vlastně dlouhodobí cíle jim pomůžu naplnit. Protože si myslím, že finance jako takový tak je hodně jako důležitý faktor v životě každého hmm. člověka, takže beru to samozřejmě tak i, že to je velká zodpovědnost. Hmm. Každopádně motivuje mě taky to, že Fintuju bude vlastně prvořadou strukturu na finančním trhu. Že budeme prostě z nejlepších, co vlastně tady na trhu je, že budeme poskytovat takové poradenství, že lidi vlastně se nebudou chtít obracet ani na nikoho jiného. A to skrz vlastně ty hodnoty, které tady budujeme, jakožto třeba ty vazby, osobní kontakt, vlastně ty kontakty. Tak to si myslím, že je taky určitě cílem nějakého úspěchu. Já vlastně snaž, budu se snažit taky do cíli toho, že když se řekne poradenství, tak se člověku vybaví nějaká pozitivní hlubší hodnota, kterou vlastně to poradenství má. No jasně, Ale... určitě no, tak jako je to z dlouhodobého hlediska samozřejmě si myslím, jako v minulosti třeba se tady děly jako různé asi věci, že třeba to v těch lidech nezanechávalo dobrý dojem a samozřejmě takže budu se snažit do cíli toho, aby ty lidi, když se řekne poradenství, aby se jim vyvovalo by něco příjemného a viděli tam nějakou tu přidanou hodnotu. Potom teda, abych mohl říct, když tak nějaký ty cíle dlouhodobí, tak určitě předávat lidem nějaký znalosti, jak už jsem říkal, zanechávat nějaký dobrý dojem a klientům vždycky kvalitně pomoct a poradit. Taky samozřejmě finance jako takový s tím růstem znalostí a tak dále, tak určitě mě to potom vlastně žene k tomu, abych se rozvíjel i jako člověk. Jakožto mm, mm, tak, abych rozvíjel právě tu, tu komunikativnost, tu empatii a aby vlastně ten člověk měl vždycky ze mě dobrý pocit, když jsme na a nebo i vlastně v osobním životě. A určitě taky ten růst v rámci vědomostí super, růst v rámci struktury, prostě pomáhat, pomáhat lidem, pomáhat kolegům, pomáhat vlastně klientům a, a vždycky zanechat dobrý pocit a mít ze sebe dobrý pocit, že odvedu dobrou práci. Hmm. No, já k tomu můžu říct jenom to, že kdyby, kdyby ty lidi všichni to brali asi takhle, tak si myslím, že ten finanční trh není vůbec tam, kde je třeba nebo kde byl. Kdyby každý měl takový přístup k tomu, jako ty. Uh, jsem rád, že teda takhle si mi hezky odpověděl, hezky takhle obsáhle uh, říkáš, aby teda lidi, když to tak shrneme, aby ty lidi si nepředstavovali finanční operace něco jako zubaře. Něco jako když mají k zubaři prostě a panickou hrůzou se můžou zbláznit. Přesně, Přesně tak. tak. Že není vlastně proč se bát dneska. Ano. Jo. Jak já to říkám taky, je to o tom, že už jsme samozřejmě se zase někam posunuli že jo, a že už jsme 20 let někde úplně jinde nebo 30 let od té revoluce. No, to určitě. Jo? Takže určitě. Dobře, děkuji moc za odpověď. Já si tady chci tě ještě zeptat, jaká byla třeba motivace a inspirace? Co tě třeba nejvíc motivuje nebo inspiruje v tvojí práci vlastně jako takový? Motivuje mě určitě to, že vlastně vždycky když potom těm klientům pomůžu, tak mám určitě z toho dobrý pocit. Jo, že vlastně vždycky mm -hmm. můžu ty lidi poznat Jasně. trošku osobně. Jelikož to není jenom o tom vlastně něco prodávat, nějaký produkty, ale primárně samozřejmě si myslím, že každý klient potřebuje nějaký osobní přístup, jo, mm. trošku toho člověka poznat přeci Jasně. jenom je to o něčem jiným, když ten člověk, když si vlastně sednete, třeba u něj doma nebo i na kanceláři, proberete vlastně Jaké jsou možnosti, jak, jak mu třeba můžete pomoct, co ho třeba trápí a jaký má cíle tak vždycky určitě to potom toho člověka motivuje víc navázat nějakou spolupráci, než když někdo k někomu jako přijde domů a hned mu něco nabízí, vlastně nějaké produkty. To si myslím, že tohle my vlastně jako nepotřebujeme. My samozřejmě chceme zajistit klienty, zajistit jejich dlouhodobé cíle, zajistit jejich rizika a k tomu vlastně jsou ty produkty jenom samotný nástroje, který vlastně ten klient může poznat až potom, když vlastně se rozhodne s náma navázat hmm, tu spolupráci. Jasný a vlastně nechat si vytvořit ten finanční plán a určitě jo s tím samostn, samostatným finančním plánem tak vlastně tím pádem i podporujeme i ty dlouhodobé cíle. Hmm. Protože ty dlouhodobé cíle si myslím, že hodně klientů má vlastně stejný, dejme tomu nějaký třeba automobil, nějaký bydlení, jasně, e, jasně. nějaký zajištění vlastně budoucnosti pro děti a tak dále. Takže to je určitě, co mě taky motivuje. Je to samozřejmě hodně zodpovědná práce, protože jde o finance a samozřejmě finance jsou strašně důležitá, důležitý aspekt v životě. A samozřejmě inspiruje mě lidský kontakt, ta komunikace, to, že ty lidi, jak už jsem říkal, můžu poznat, že si s nimi můžu vlastně promluvit, zeptat se jich, jako, co je trápí a navázat tam nějaký, nějakou tu vazbu a hmm, ta dlouhodobá jasně, spolupráce. Určitě. určitě. Jo, takže každopádně děkuji za odpověď. Uh, jsem rád, že to takhle bereš, jo, protože já si myslím, uh, má to opravdu nějaký hlubší smysl, než asi jenom pravdě, pravděpodobně, jak ty jsi říkal, ty produkty, jo. No, takže uh, líbí se mi to, že opravdu na tím takhle přemýšlíš, že co se týče toho plánování, že opravdu chceš ty lidi dovedět k nějakým těm cílům. Super, děkuji za odpověď. Uh, měl byste nějakou třeba zprávu pro diváky, to znamená nějakou radu? Nebo uh, nějaký, nějaký typ pro lidi, třeba, který by tě třeba chtěli následovat? No, já si myslím, že prvotně je důležité asi říct, aby se člověk nebál. A, a začal. Jo. Hmm. Protože hmm. samozřejmě uh, si myslím, že člověk má někdy problém s tím, že ho trošku trápí ta hlava, že s ním bojuje, trošku ho přemlouvá a jít určitě za nějakou tu hranici hmm. komfortu. Ne, to je to samé jako, jako třeba s voláním. Já jsem jako bytostně nenáviděl jako volat někomu, byl jsem z toho vlastně nervózní, nebo když hmm. mi volalo cizí číslo, dá jsem se to vlastně zvednout. Takže určitě. Pro člověka je někdy ta hlava taky trošku nepřítel, takže si myslím, že je důležitý fakt se nebát a jít do toho trošku po hlavě hmm. a od něčeho se odrazit. Nestrachovat se, co si třeba lidi myslí, jo, protože někdy, někdy lidi vlastně hodně dají na to, co si lidi myslí, třeba i z okolí, a jako někdy to potom toho člověka může trošku zabít. Že, jo, že prostě má třeba ty kvality, souhlasím, souhlasím, který, určitě, jako, který může vlastně promítnout do, do, těch, do těch financí, do těch plánů a tak dále. A potom, když vlastně se nechá přesvědčit od okolí, že, že na to nemá, jo, tak to si myslím, že je taky velká škoda. Takže tak. A myslím si, že tahle práce je taky pro lidi, hlavně který vlastně lidi mají rádi a chtějí jim nějakým způsobem pomáhat. Jo, takže je tady vlastně ta, je tady ta obrovská vlastně? šance hmm. uh, dostat se takhle do něčeho, co má vlastně tu přidanou hodnotu toho poradenství, že chceme skutečně ty lidi někam dovést a hmm. pokud člověk rád komunikuje, rád ty lidi poznává, rád se potkává, tak si myslím, že tohle je jako cesta pro určitě velké množství lidí. Hmm, dobře, určitě, určitě. Souhlasím s tím, co jsi řekl, jo, že je to opravdu o tom, že člověk by měl nějakým způsobem trošku přemýšlet jinak, že jo, trošku přemýšlet jako podnikatel třeba a ne jako člověk, nebo dejme tomu nesledovat tolik tu svoji mysl, ne, nenechat se odradit tou svojí vlastně vlastní hlavou. No, já s tím souhlasím, já s tím souhlasím, protože ta hlava za mě ten zabiják je úplně největší a de facto, jako říkám, ty lidi opravdu zase rekapituluju to, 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 co si řekl vlastně, že uh, výstup té komfortní zóny a především to prostě nenechat se odradit nějakým tím okolím a podobně. Souhlasím, děkuju, jo. děkuju. A v závěru bych ti dal teda prostor pro nějaký závěreční slovo. Uh, co by si teda nějakým způsobem... Ještě třeba řekl v závěru divákům a podobně. Určitě, určitě. Já, já jsem samozřejmě rád, že tady vlastně dneska můžu být, že jsem dostal tu příležitost tady se nějakým způsobem vyjádřit hmm. a předat určitě nějakou zprávu. Myslím si, že pokud chcete se začít rozvíjet, chcete začít nějaký podnikání, tak ta obrovská výhoda oproti podnikání jako takovému, tak vlastně ve výsledku vy třeba tady nepotřebujete žádný jako kapitál. Jo. V finále jako to riziko toho neúspěchu je tady minimální a vlastně když to vidím z té mý perspektivy teďkon, tak to samotné poradenství vůbec jsem tomu jako nerozuměl, moc jsem, moc jsem to vlastně ani nechápal, ale ve výsledku, když jsem se dostal k lidem a k tomuhle týmu, tak jsem vlastně zjistil, že to poradenství skutečně má smysl, my tam budujeme tu hodnotu a, a chceme určitě prostě těm lidem předat něco na co můžou myslet vlastně celý život a můžou být v pohodě s tím, že veškeré ty jejich cíle a ty vlastně a ty dlouhodobé věci, tak, že mají vlastně člověka, na kterého se můžou spolehnout, který ho třeba osobně znají a je to samozřejmě, je to samozřejmě ta krása i v těch maličkostech, jo. Jako prostě se jen tak potkat na kávu, promluvit si, jo, co toho člověka trápí, jakou má radost, narození dítěte a tak dále. Takže udržovat určitě s těmi lidmi nějakou, nějakou tu blízkou vazbu. Vždycky se to jenom vyplatí, znát víc lidí, potkávat se. A určitě, jak jsem říkal, vlastně nebát se toho. Nebát se toho, protože ta hlava je někdy nepřítel i jako v maličkostech, v malých věcech. Nemusí to být ani vlastně takovýhle velký rozhodnutí, jako podnikání ve financích a tak dále, ale prostě jít za tu komfortní zónu, překonat tu hlavu a ve finále potom zjistíte, že jste překonali sami sebe a že dokážete vlastně mnohem víc, než si kolikrát myslíte. Hmm? Dobře, Libora, takže já bych ti moc poděkoval za to, že jsi dneska přišel. Taky děkuju. Bylo to příjemný, přínosný, myslím si, že i v Leckom to může zbodit nějaký pocit třeba aspoň zvědavosti, jak vlastně ten trh funguje, že to není tak složitý a náročný, jak by se mohlo zdát. O. Já ti mě nezbývám ještě, teda ještě jednou poděkovat a bylo to skvělý. Díky Taky děkuju, mějte se Mějte